V seriálu Přístav se ale bude seznamovat někdo úplně jiný, a to zpěvák skupiny Slza, který právě pro Přístav naspíval jednu z písniček. A protože to byla jeho první herecká zkušenost, tak jsme se na to jeli tak trošku podívat, no. Vítr nás neodvá. Zpěvák hraje v seriálu hudebníka Petra Dvořáka. Ten se hned na začátku zamiluje do seriálové dcery Martina Dejdara, Johanky. A to i přesto, že má závazky jinde. Jsem takový trošku rozproplý, protože přesto, že miluju tu Johanu, která tady je v tom Přístavu, tak mám v Praze přítelkyni, která mi píše texty o naší kapele. Já vím, že se s ní nemůžu rozejít. Petr Lexa nemá žádné velké herecké zkušenosti. První natáčení pro něj prý bylo dost stresující. Jsem jako malý po 6 let hrál divadlo. U filmu ani v seriálu jsem nehrál nikdy, takže to je určitě nová zkušenost. Zpěvák nám prozradil, že s postavou má společné akorát oblékání. Prý je ve skutečnosti daleko menší frajírek. Nás taky zajímalo, jak dlouho vlastně vznikala písnička k seriálu. Tak my jsme na ní pracovali už dřív. Ona byla už vlastně rozpracovaná jenom vlastně tím, že přišla ta nabídka od Přístavu, že bychom pro ně napsali tu písničku, tak jsme dostali ten poput nějak tu písničku dokončit. Seriál Přístav sledujte každé pondělí a středu ve 20:15. Pavlína Holubová, Prima FTV.